Pořádně. Nepadá. Jo, padám, Tejna, padám. Padáš? Jo. No, tak nepadej. Pojďte jdem za mámou, čup. Utíkejte. Tam ještě houpačky tam budou. Takový ovitky. To tam bylo větší ještě. Chyť ho, Niky, chyť ho. No nic moc. Pojďte, už jdem. Tak čau. No, to je dvojka. To je dvojka. Tak pojďem. To je fuj, no nechte. Ale my tak my s maminkou už jdem. To je Tome, ty už jsi jak prase, hele. Ty už jsi jak prase, to musí máma umýt vodou. Niky, pojďem už. No, nehejkej, nehejkej, jdeme. Normálně jdeme.